Hold up. Zdarec všichni, dnes je apríl, 1. dubna a svůj svátek slaví Hugo. Takže všem Hugům přeji všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Na Slovensku svůj svátek slaví též Hugo, takže i slovenským Hugům všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Narozeniny dnes slaví například český herec a dabér Filip Schwartz, anebo také americký profesionální wrestler Randy Orton. Sdílejte toto video všem Hugům a zítra se budu těšit u dalšího. Zdarec!